Strana 5, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte, tyhle ty příklady dokážeme krásně vypočítat z paměti, takže 600 plus 1 rovná se. 601, 6000 plus 1 rovná se 6001. Ten zbytek za chvíli vypočítáte sami. 700 minus 1, a pozor, takže se dostávám o stovku níže, takže to bude 600, a jako kdyby to bylo 100 minus 1, 99. Tak, 7000 minus 1, to rovná se 6000. 999. Tak teď vám dám chvíli příležitost, abyste to dopočítali. Takže si vemte kousek papíru, přerušte si video a dopočítejte ty příklady. Zkontrolujeme. Tak to máme dobře, tady to bylo jasné, 60 001 a 600 ale tady to mohlo být náročnější, takže 70 000 minus 1, 69 999, 700 000 minus 1, 699 999. Tak podíváme se na další sloupečky, tak první dva příklady vždycky já, 900 plus 50 rovná se 50 9000 plus 50, aha, 9000, a teď tady pozor na tu nulu. 9050, ten zbytek si potom zkusíte. 800 minus 40, tak to je 760, 8000 minus 40, aha, takže to je 9, ne houby, 7000, tak 900. 60. Tak, teď si vemte zase kousek papíru a dopočítejte, na chvíli si přerušte video. Vezva, opět pouštíme, koukáme se. Na řešení to máme správně a tady pozor, 90 000 plus 50, 90 000 50, 900 000 plus 50, 900 tisíc plus 50, vidíte, taky se přeřeknu. Tak a teďka tady 80 000 minus 40, 79 960, 800 000 minus 40, 799 960. Tak to bylo další zopakování pro cvičení pamětného sčítání a odčítání do milionu. No a pokud se vám daří, tak pokračujte ve zlepšování dalším cvičením.